Spoiler alert! Tohle video je, přátelé, nádherná ukázka toho, že by se neměli dělat věci na poslední chvíli. Nikdy. Když jezdíte v Alfa Romeo. Dobré ráno, ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou ve světě starého železa a spousty legrace. Legrace s tím, přátelé, sedím v Discovery, je ráno, je pátek, 8.56, mám hodinu zpoždění a jedu do Brna za Jankem, za našima dvěma, možná je už trochu odtajným novýma šoférama, za Michalem a za Spikem. Naložit Kristýnu, na které se přes noc a možná ještě teď a možná ještě dalších asi 10 hodin bude něco dělat, přestože teď je 9 ráno a my bychom měli být v 4 na Mosteckém okruhu na Břejnce, z Brna do Mostu, jo, no. A ještě musíme stihnout geometrii na Kristýně, takže to bude zábava. No a dneska, co vás dneska čeká? Dneska uvidíme, jestli se nám povede vůbec stihnout Břejnku, takže to je challenge 1. Challenge 2, když to časově bude vycházet, tak nevíme, jestli to stihneme, protože jedu v anglickém autě, který potáhne Kristýnu, což samo o sobě je zábava. Mnohdy, že? Land Rover, dobrý den. No a já vlastně vůbec nevím, co vás v dnešním videu bude čekat, ale myslím si, že to bude veliká zábava. Tak se pohodlně posaďte, jdeme na to. A velké díky patří samozřejmě našim partnerům a sponzorům, bez nich by, přátelé, tohle závodění vůbec nešlo realizovat. Zejména e-shop IBO.cz, Flexami Auto a Swiss Cars. Odkazy na webovky a práci všech našich partnerů najdete samozřejmě v popisku a malá nápověda. Jsou tam i slevový kódíky. A samozřejmě, přátelé, už jenom zaparkovat v centru Brna s vlekem. Jo? To je celkem zábava. Tady všude. A tam? A tam. Autoservis Štourač. Jeden z nejlepších nezávislých autoservisů v Brně. A Brnu servis. Jo? Tam. Rígrova 1. Brno. Tam. No, já jsem samozřejmě přijel tak akorát, ale tady se vyšívá. Máme konečně zpátky velký brzdy, což je skvělý. Uhni. Máme taky nový ramena, děkujeme AD partnerů. A máme ošklivou hnusnou Alfu. Tady je tuning, jo, mimochodem. A toto. A toto nás málem zastavilo. Tady ta prasklinka hezká. Děkujeme Tomášovi Hlouskovi z autoslužby Loštice, protože už je to tam napchaný na autáku a vlastně z toho ani moc neteče olej, to vypadá. No, takže přátelé, nás teďka ještě čeká tady už nádherný brzdíč, naše nová tvář, pan Spajky, zamávaj pan Spajky. Ahoj. Ahoj, to je náš nový šofér, pan Spajky. Se Spajkým a s dalším šoférem, s Michalem, si pak uděláme interview, tam jsou čerstvý desky. Navíc nezbylo, protože Gumbalkán, VFUK je tak nějak, asi bude držet, Gumbalkán, to stačí. Hele, za 20 minut máme být na druhém konci Brna naložený, zešrobovaný a na geošce. No a pak se uvidí, respektive musíme to stihnout. Já ještě, chlapci, novinka, přibrzdujeme v Praze, máme tam meeting malej. Takže nestíháme ze dvou důvodů, protože sice Gumbalkán, ale práce je práce, takže ještě práce. No a co? No a to je tak celý. Mimochodem dveře, že jo, to jsme si říkali, že dveře už jsou jinačí, ale ten práh se je úplně ten nic. A než budete kluky hejtit, tak jsem dostal za úkol říct, že tady není čurbes, protože by tady byl čurbes, ale že tady čurbes, protože se nestíhá. A dělalo se tady dlouho, takže oni tady jinak mají hrozně hezký úklid. Respektive pokaždý, když sem přijdete, tak pan provozní štouračů Michal slibil a povídal, že tady vždycky bude nádherně poklizený. Tak až sem půjdete, Rigrova 1 Brno, tak mě patříte do komentářů vědět, jestli nekecal ten vešák. Aby bylo backstage učiněno zadost, tak tady je pár věcí, co sebou povezem. Tady jsou teda nějaký merchandisingy, respektive tady máme od sponzorů a partnerů nějaký věci do unboxingu a mimochodem od Mastersons máme prémiu Okenu, nejlepší kru na světě, protože my jsme samozřejmě co? My jsme samozřejmě zvířata a protože se naprosto nestíhá a dělá se to všecko tak, aby jsme to aspoň trochu stihli, tak asi to tam vidíte, ani jsme to za ten rok neumili. Ale zpátky k parádám, který možná se povedou naložit do Discovery. Tady teda z toho máme obrovskou radost, že se nám to povedlo obstarat. Máme super kola, stejně jako jsme jeli na minulém mostě a samozřejmě furt blokem.
nebo tak. A nejlevnější semislíky, který jsme byli schopni koupit, tyhle zůstaly z minulý soutěže, tyhle byly vzadu na mostě, tahle byla vepředu na mostě minulým a tyhle ty jsou nový. Ano, jedeme 14. respektive 15. ledna 22. Takže takovýhle gumy jsou samozřejmě do minus 5 stupňů nejlepší možná varianta. Spajky, prosím tě, proč teďka vypadáš jak socha svobody? Tak, nakládat, sem půjde Kristýna a tohle, přátelé, je ta super skvělá dílová racing věc. Tohle s náma jede, jo, už jenom pohled do interiéru, je osvobozující. Tohle s náma jede jako nákladní vůz, samozřejmě zbytek věci se narve do diskotéky, ale taky to s náma jede, aby jsme to mohli tak rozebrat a použít, protože ono si to nic moc jiného nezaslouží. A mimochodem fakt ano, tohle má furt platnou STK. Jo, ano, skutečně. Skutečně. No a aby té legrace nebylo málo samozřejmě, tak bychom asi o 15 minut přijeli pozdě na geometrii. Klučina, který nám měl dělat geometrii, říká prostě sorry, nemám tam další práci. Nevadí, takže my teďka na geošku nejedem, respektive my to tady v menším klidu nastrkáme na principu ježka v kleci všechno do těchto dvou aut. Naložíme Kristýnu, vyzvedneme Janka a pojedeme směrem do mostu. A po cestě nás čeká úkol, potřebujeme geometriu. No. No. Je 11.15, ve 4 hodiny přejímka. V mostě. Jsme v Brně. A já ještě potřebuji půlhodinový meeting mít v Praze. No, bude to zábava. No a protože nestíháme vlastně na geometrii, tak si můžeme dovolit beta testovat. A tenhle ten beta test, protože aktuálně se zahřívá olej v převodovce, aspoň v omezených podmínkách trošičku, tak budeme sledovat, jestli jsme tím vyřešili ten průšvih na převodovce, anebo jestli ne, což nám samozřejmě ráj dokade. To je nádhera. Kristýna je... Tak, Kristýna je na vozéku. Tohle to snad dojde, uvidíme. Teď to musíme svázat. A jedem! Rychlá zastávka na pumpě v Praze. Discovery zatím funguje. Klienta jsem zvládl odbalit, všecko je skvělý a teď letíme do Naheveru. Janek si koupí sváčů, tam někde je a snad to všecko stihnem. Tak palečky, držte palečky. Chyba. Přátelé, aby to bylo na koho svíst, tak Kristýna má geometrii. Můžu za to tíhle, respektive tíhle ti dva, oni se stydí, nechcou být v televizi. Googlete Praha na Heveru. No a my odjíždíme s těmahle hodnotama. A Janek, raduješ se, Janku? Jo, Janek se raduje. Tak jdem. Přátelé, my už jedem. To mám možná zhasný, protože já se budu manévrovat a potřebuji tady sjíždět a potřebuji vidět. Janek poprvé řídí Discovery, jak já zháším. No, tak my už jedem. Janek poprvé oficiálně BE, pan šofér, vlek, takže Discovery. Jak se ti jezdí Discovery, mimochodem? Je to zážitný a moc mě to nebaví. Respektive musím se hodně soustředit. Dělá spoustu věcí. Janek prostě bude skohrat na každý můj auto, to je základní pravidlo. Ale proč vám to na ten vstup točím? My jsme totiž na té geometrii Janku ještě něco zjistili. Diváci tady vidí fotku, co to je? No, zjistili jsme, že po té, co jsem nasazovala, no, rozebírala se celá přední náprava a když se vracela zpátky po lovose, tak pravděpodobně nedopatřením se nám podařilo
protrhnout manžetu koloosy, což se projevilo v okamžiku, kdy jsme vlastně zvedli auto, nastartovali jsme osy zařazený kvaltem, aby jsme viděli, jestli se někde něco projeví ze závadu, ale ještě na dílně jsme si nevšimli toho, že ta závada se právě projevila na té pravé vnější manžetě a všimli jsme se toho, až když jsme byli na Heveru. Ještě jednou díky na Heveru, za geošku na Heveru, googlete na Heveru Praha. My jsme řešili geometrii, všiml si toho Karel, takže jako díky moc, že to ještě dneska budeme teda dávat dohromady, aby jsme zítra mohli fungovat, protože bez toho bychom asi zase museli jako odstupovat i, nebo přinejmenším kuchat polosu z druhého auta tak, abychom to poskládali dohromady. V případě, že by ten koupal vyletěl, prostě kdyby byl bez hole, tak bychom stejně asi jako dohráli. Přátelé, my budeme na autodromu někdy za 28 minut podle Google Map. Vtipný je, že za 38 minut končí technické přehýmky, takže to stíháme, to je skvělý, nakonec vlastně hurá, hurá. Ale ještě potom musíme přeměnit manžetu na polose, kluci druhým autě jeli koupit manžetu, snad se jim to povedlo, takže možná budeme... Tam nás čeká spousta zábavy, to auto ještě furt tak úplně netopí, nechladí, neventiluje, což je jednak o tom, že já jsem zíralej a potřebuju teplý komfort samozřejmě, ale taky je to trochu o tom, že se nám bude konstantně mlžit v okno a když bude extrémní mráz, tak to prostě bude... Bude být 5 stupňů, Lukáš se vymlouvá, protože je starý a... Tlustej a línej a pohodlnej a tak dále. No, přátelé, tímto pojmenováním mého chatrného těla bych skončil dnešní video, díky za pozornost. Pokud chcete být v centru dění, tak sledujte nejenom Instagramy, respektive sociální sítě Gumbalkanu, ale taky Instagram Cestuj Klasikou, páč tam bude online zpravodajství. No a mějte se rádi, buďte zdraví, držte nám palce a v nejbližším videu si řekneme, jestli se nám vlastně vůbec povedlo odstartovat. Starec!